On to takhle dopadl. Jo. No. Kurva, to je to zase. Já ti podám ten, jo. Ale, nastavaj se, pičo. Ty taky já bych nemohl, ale takový ne. Já vole bez půjsky, ne takový. Dobrý dost. Jo, díky. Luďo, dáš mi aspoň 4 petky. To nám mu dajem mravení. No, jako, to je tady mravení. Jo, tady ti ale to mravení na stranu. Tomu se říká, vole, teda zbraň. Radku, postarej se do toho. Tak toho to mě sere. Dáme tu jak na stránu tady. Nevím. A to bylo ten přežít, no. Myslíš, že máme věci nahoře? Radek minule si měl šťastný den, 6krát si sedl do mraveniště. Nebo na kameru, jo. Jo, počkej, ty vole, ty. No, ale si hledaj bohouby. Kámo, ty jsou tak starý, že než jsem dojdou, vole, tak mi už vole hrajem se zad. Hej Radku, Honzo, ty si nechal všechny věci na okno? Já už jsem tam dal. Ty vole, nesvítí na tom slunce, já tam plyn v tom. Ne, to je v pohodě. Jo, ne, dobré. Do 20 stupňů Celsia můžeš mít ten plyn na sluníčku. Tak A já je tak mám 11, tom, ale. jo. Jak víc, vole, tak pak se krejte, vole, nebo to bouchne. Ty vole, já to mám karambita. Ty piči, nevíš na mě. Nebo i mám pojistku. To je jedno. Tak budu držet za tady, takhle. To je tak. Takový, vole, někdo střílí, vole. Můžeš, kurva, to je nepříjemný. Jo? Hoď mu to. Hopla, ty pičo. Jo. Je dobré, já jdu taky na táčce. Kučil, aby se velké jak já. To bych volala kopu. Co? Kdybych takhle dal ten pás, kdyby si střelil. Já bych si myslel, že bych si měl jako ty kosty na tady. A jestli to je, člověka. Komerou prdele. Tady budou překážet, vole, já jim to klidně To je to řeknu. to, aby to někdo uklidil tam nahoru. Tyhle tam ten back. Ale jak se dá bude počítat? 5 metrů od petardy bude hejt, ne? Ne? Jo? No ale kámo, petardy ne. Do piči, pojď. Jo? Kámo, nikdy, si musí být hrozně nasrat, kdyby tě někdo zesl takhle přímo do toho kuličku. To já se hodně nasral. To je do hlavy. Jsem viděl nějaký paintball film a to bych tě přímo do skopu mu trefil kuličku. Jo kámo, no potom nasere, vole, já tady nemám tu krytku, takže když mě tam někdo trefí, vole, platí. Hej, a ne, víš, co jsem ještě viděl? Jo, oni vytvořili nějaký malinký kuličky, jako na airsoft, a tady... Kurva, prostě blbý kolima. Trefí někoho, tak on to nabarví. Tak blbý to nejde. Pokud ho neustřelím. No vole, dobrý, ale že tě nikdo může uvidět, když ti bude koukat jenom ten kolimátor, vole. No, jestli máš odrazy. V tom kolimátoru je to takový hezký. Na ukule? Nemá probléma, já mít ještě kule. Tak šetři. Mám taky pastovou, vole. Jo, ty máš tuhle, nebo to viděl. Kámo, až to vemeš, tak ty vole, vážně ti to napadlo, tyč. Jo.
To má tečku, vole, ne? Co? Máš tečku, ne? Fakt jo. Já měl potom halušku z toho, Já ne, to mám úplně. Nám bylo včera blbě. Co? Až to zajištěný. Jo, mám. Dobrý, jsem se lehek. Právě nevím, jak to funguje. A stejně to držím takhle, vole. Stejně ti dám, ale i tak to. Já ti taky musím kamerovat, vole. Já si spouštím, tak jel. Kurva. Sorry. Sorry, a je rozmetám. Jo, no tak to už by fakt bylo zkusil. Ale tak nakonec Milan tady nemá prdlí těsnění. U toho bloka mám pohodě. No to je zmezlý, co bylo. No ještě ne. Hej, chci se zeptat, tohle asi možná. Ty vole, to je zbytečný gálo. Ti to třeba přiletí vedle Peterdy a máš potom granátu a ti se ti rozhodí na kousky. Štěpán bude lehce vidět, to bude snad na kořist. A jo, se hraje se mnou, ty vole, asi jo. Štěpáne, budeš sprintat, budeš sprintit, vole. Šel do mě to beretnu. No to nebolí, kámo. Ne, i tak. Musíme si dát vestaj Oriona. Ještě ne, vole, spíš do. Já jsem si Kanady nechal doma, vole. Já. No, tak ono to máš větší zátěž, když běháš. Já mám taky Kanady doma, jenom že oni to už mají. Tohle jsou 45. Ty jsme byli akorát. Jo, no tak. A jsou mi akorát. Ne, počkej 40. Tak co už můžem, vole. Můžeme, jo, tak běžte. Tak mi běžte nahoru teda. Tak už to byste odpěvali, kurva. Jo, jsme pouštěli. Tady někdo bylo. Já mám mluvil v tašce, takže já na vás sedu. A nebo si můžeme dát to... Začíná to zase. A nebo si pak můžeme dát to toho, třeba čtvrtý třeba si můžeme dát... Hele Honzo, zařijte pro jistotu, vole. To neuslyšíš, jak jde. Ten krbalec je diváků, vole. Tam do Blasana, to by bylo prdel. To se postral. Kurva, když to zavolat, teď to špičku do píče. Já to budu nahoře. Mám 30 € u sebe. Hora. Takže už je pokud mám jít spolu děli, vole. No to ne, hele kámo, jestli má se řízenou, tak bude dobře střílet, když se dá. To si máš na odraz od skoupu. A jo. Tam, kde bude odraz, tak tam to bude vidět. Máš to srovnání vůbec stejný vidla? Kámo, minule jsme hráli, Radek si to byl za takovej strom, vole, a pak že vidět rádka, vole, takhle. To bylo taky prdel. Ty tam máš kopí kopa ve brachu, nemáš? Mám. Ne, nemám ještě. Tak si tam napíš, že ti nebude ti teda vršit ve bytu. Aby ty si tam máš kopa vrbám. No. No tamhle, na tam ten. Uvidíte krmelec, velký. Tam u krmelci, vole. Pak si dáme zase obsazování, vole. Vole, kdybychom obsazovali je, vole, tak to vyhrajeme. Teda my už máme s Milanem i své místečko. Hej, dementi! Ten krmelec je tam nahoře, vole! Trošku doleva! Tam nahoře je! No, směrem tam, jak ukazuješ! Tady byl. To je jedno. A my už s Milanem máme, vole, svoji cestičku ke krmelci, vole. Pak to můžeme vzít, hele, my tři to můžeme pak vzít a uděláme zip. Sorry, já jsem selek. Hej, půjdeme... Ale že vidíš, že ta helma je kvalitní. Půjdeme ke krmelci někde tam, půjdeme tudy a uděláme zip, ty nalevo. Dal někoho jako asfalta prostě, který je bude odvádět na sebe. Radek ten umí dobře střílet, ten by je mohl nahnat na sebe a my je pak zkusit nějak obejít. No, okay. Protože ale to bylo lepší by bylo, kdybychom šli teď kousek nahoru a to bychom se navzájem kryli a Radek by šel kousek dopředu a my bychom je pak mohli skvělet, když moc je nažene na sebe. Budou všichni po něm, my pak vylezeme a můžeme je sundat. Akorát musíme si dávat bacha na toho Luďu. Ten tam bude zalezlej někde dobře. Ten už to má seřízený, takže to fakt bacha. Kurva, hlavení, vole. Pevně by to měl být, je?
Má tady potom někdo něco k jídlu? Já mám 2 rohlíky a 2 jabka. Tak mi dáš Můžu taky dát jabko. rohlík a jabko. Ne, to bude stačit. Můžu Kamo, se ale fakt, vystavět. hej kamo, ale ten zvuk je fakt dobrý, ty vole. Ještě jak on se jmenuje? Štěpán, To zvu Štěpán. říkej mu Allahu a bude to lepší. Můžu ti říkat Allahu, ne? Ale můžu ti říkat Allahu, ne? No a Martina moc dobře znám, vole. Jo? Chodí hned vedle nás do třídy do 8. Já jsem Salámek. Kámo, to mají dobrý, vole, kolimátor. No to není kolimátor, kámo, to už je prostě... Jo, ale ty pičo. Já s tím trefím, vole, i tu slabou větev, kurva. Někam daleko. Schválně si zkusím něco sundat, vole. To je viděný, vole. Voda. Tak by ona není špatná, vole, na tu blízkost to stačí, vole, to je Tak jo. dostřelí. A zase dobrý ta pojistka, vole, že je dobrá. No takhle to mají plynovky, jenže ty plynovky mají tu pojistku tady, že jo? No, že to držíš tam. Že když to takhle držíš, vole, a dáš takhle spolu, že to nespustíš, že ty to prostě musíš takhle. No a Petr, mají taky dobré, že ty mají tadyhle pod tím, že jo? no a že Petr to to u držíš toho takhle. kouta má tady taky, vole. Jak to tam nedržíš, tak to prostě nejde, ani nezmáčkneš tu spoušť. To budeš mít jak pojistku, klasika. Jo, 3 pecky mám teda a zapalovač mám taky. Ten zapik jsem si dal. Já jsem si ještě nevyrobil ty dýmovnice, Ty máš můj zapik, že jo? Jo, a ten jsem si někam položil, počkej. Druhý zásobník mám, takže pohoda. Chce to někdo ještě? Já. Jo, tak se dám. Tak no, tak Zapik. tak si to dejte na 2. Jo, tady je. Dobrý, jaká se zásobník. No. Tady vole všichni mluvíme. No. To mi půjčíš na hru kolem týru. Jo. A pak nějak dám, ale to trochu nevím. No jakože střídáme jedá 100% za ty okna. Což se týče tady od tu tak to dá. Ale vole, je by mě u toho, vole, že to nemá aspoň ten hop-up, kurva. No kámo, je to plynovka ani ne za litr, vole. Tohle. No. To není plynovka, to je Jo, elektrika. plynovka, jo. Elektrika, Sorry. To nechám ti jen poslední. No, ještě máš na práska, vole, na 2. Tady z toho. Ucítíš podle toho divnou chuť, když to bude divná, tak už kouříš filtr, vole. Jo. Já to potom doma ukazuju tátovi, vole. Nebo Péťovi. Já neumím pravý, že stříhat. Hej, tohle je co, to je baterka? Tam je v tom baterka a to je kryt. Jo kámo, hele, to je fakt dobrý si to takhle udělat, jo. Nebo si tam prostě strčit tu baterku, kterou jsi mi dal těm naroskám, takhle prostě, udělat si do toho takhle tu díru, kámo, a easy. Kikej naroskám, kámo. No, jak jsi měl tu narozeninovou grilovačku, No. minulý rok, jak jsi mi dal tu, vole, Jo, tu baterku. no, Ale kámo, ta maskačová není špatná, vole. To bylo. a bolí to. Ono to bolí, protože tady to máš jenom to, vole, tam to nemáš vyplněný. To je ta platina. Čum, vole, čum toho nebude bolet ani do toho. Já mám A teď nosič, se hra- kámo, já mám nosič plátu. Já mám nosič plátu, takže jako v pohodě. Tohle už nejde vůbec cítit, vole. Kámo, středně do sem. Tady, ty dali to. Já cítím. Tady dole, jeden na tom. To mi uprdele, jsem mu taky. Všechny, vole. Já musím kamerovat Štěpána, protože ten úplně vypadá jako fakt člen urny, ty vole. Už jenom podle té helmy a podle té kukly takový. A už Ještě jenom, kalhoty. a už jenom i ta zbraň, vole, Kalhoty, prostě. kalhoty, boty a bylo by. Ty můžu vzít lesovčový šustáky, co mám. No, Ty, kolik těch cyklistů tady bude jezdit? to nevím. Tam je uprdele, Já jsem mu budu taky, jedu. vole. To píči. Ty vole, kurva. Já to radši nechám na to. Kámo, další civilisti dole, ty vole, to bude snad za hovno dneska. No, tak jako je hezký, že jo, tak to chceš. Dobrý den. Tady ta ženská. Tady, ten puzzle, do kterého jsem to našel. Kámo, kolik je nastavený do čas? Co? Za chvilku. 3-4 No minut. mě zařvou. Ale když tak uvidíme, jak se blíží. No, vole, to spíš Ale je to ukončí. úplně fakt nádherný les, ty vole. Jo, no tady se dá hrát dobře na těch blůzech, no. Já to možná reštu zleva, vyběžte zprava. Já jdu přímo. Já jdu takhle. Přímo, já to tak půjdu. to Já je nalákám na sebe. Já to Kámo, to je takhle. největší blbost, vole. Kámo, já je nalákám na sebe a vy dva je skropíte z boku.
No tak co těžko, já půjdu se Štěpánem, vole. Já půjdu... Já půjdu se Štěpánem, tam tudy můžeme si je obejít. A vy- A a my ty na ně půjdeme jdeš ze tam zádu, ty. oni půjdou jako směrem sem a my ze zádu je budeme pronásledovat. A ty vlastně půjdeš takhle. A ty kdyby si šel s náma, tak Někam. pak na ně vyskočíš, tam je nalákáš a my ze zádu OK, zautočíme. OK. Takže půjdeme Takže- tudy všichni Ty a se pak zasekni půjdeme. někde prostě tadyhle a Casey, tadyhle tu část. No jo. A my půjdeme nahoru. Protože já úplně cítím, že Luďa půjde zleva, že jo. Bude, vole. Ten se zaklepne jestli má někde snip- tamhle, vole, a Má, bude, kamo, půjde já dole. si budu pořizovat MB44 desítku. Pošlu vám když tak odkaz, kámo. To je Jako úplně Lukáš názor. nepenko, jak nás vypenkoval, vole, s tím tím rotačákem. Kamo, já vím, že ho nemá, vole. Já jsem mu právě že psal na ten soukromý, že si z ní děláš prdel, ne? On mi napsal, jeho schválně, jestli tomu uvěří. Další cyklista, děláte se ze mě prdel. Já to jebu, vole, prostě hrát budu, když tu dám někoho. Jo, vole, hele, co hraju, hele, jdeme vole. normálně hrát, jdeme na to, vole, to bychom se ani nezahrali. Já jsme tady, vole, tvrdli a já si na 4, vole. Kolik to mají? My bychom mohli, ne? No, ještě. Jo, jdem, vole. A, nandávání zásobníků skoro jako u AKčka, vole. To nemám rád. Je to podobný. Máš kovej za A co pak to máš vůbec za zbraní? Já 36. Od koho? Netuším, nevím od koho to Martin má. Od jaký země? Asi Holandsko, ne Holandsko. Možná německá, já nevím. No, Heklerunko. Ale ta MP5 Martinova je od HAKčka. No, to taky. Píčo, vole, jdou nahoru, kurva. Díváme na to, jdem hrát, normál. Jdem už. Už bychom mohli. Petardy si pak vemu, mám tady 3 kapce, vole. Kapce. No, líp jste si to dát nemohli, co, vole. Hele, počkej, jestli budou všichni 3, nebo aspoň 2 nalezdí u sebe, hodím petardu a mají hity. Jo, no. Vole, když hodíš granát, tak taky chcípnou. Kamo, ale nesmíš nezvědovat granát, vole. Až ti tam spadne, tak to řvej. Nebo nezvěj vůbec. Já nebudu řvát vůbec, to poznáš podle dýmů. Ty přece hule, já mám ty jsi za plnou šňůrku. Budeme dál od krmelce kousek ještě. Budeme dál od krmelce tam, my budeme tudy, aby jsme se vůbec tam jsou klidně udělaný, a je tam hodně půjde, že máš ty 20 slova. To je tam výhoda. Kamo, nesmíš být na slunku, vole.
Dneska krásný den, tak doufám, že to bude stát za to. Kempit nebudu. Takže teď si zahrát trochu. Děláte si prdel? Muly? Oni vás muly? Je tam vzadu a šel za náma. My si říkali tam bunkr. Hele, jede spam? Jede má jede spam nebo co? Kryse. Normálně jede spam, zapíše. Tam! Do piči! Ty kokot!
Jasper. Ty vole. Dobrý shot. Vyzvat, že mě dostal. Mě sejmul malý kluk, no to snad ne. Bohužel jo. To je buzerant. Kurva, kam zapíchli klacek, ty vole? Já jsem, vole. Já nevím, kam zapíchli klacek. Tak kam ho zapíchli, kurva? Děláš si ze mě prdel?